Takže nazdar lidi. Ale já to nenatáčím. Ale já jo. Ty to natáčíš. Jistě. Říkám pro fanoušky. Tak jo, no. Takže pražské derby. Sešívaní, hej. Jo a ještě jako... Spartu ani Slávy nemám rád, takže... Mi neříkejte skurvenej Slávy z toho Žide a takovýhle věc. A mě neříkejte skurvenej Spartan, ne, nebo... No to ti budu... Slávy z toho, protože já nefandím. Českým. A sleduje NHL. Když už v českém hokeji, tak jedině a jenom Vary. Pojď Beránek. Co já Spartu Slavia. Za Spartu? Chceš ty bíl? Brči. Chceš černý? Vykoupal, ty máš vykoupal. Pojď si baby. Já fucking bitches. Mám to. Hovno, Nedvěd, ten je v národě. Jak může hrát za Spartany? Hruška. Co? Krávo! Debile. Ježiš, to jsem se ještě posunul já sám. Počkej, to budou bitky. Tak jdeme? Chceš jo? Hej, Žižka. A já mám Němečka. Jak to, že mám Němečka? Ava. Ti to voko klidně vypíchne, jestli chceš vypíš. Co, vole? Chceš přijít do voko? Co mě mlátíš? Ty šmejde. Ne, já mám Žižku. Ty jsi mi zabil Žižku. No, jsi měl nějakýho Langhammera. Já jsem vlastně Spartan, to zapomínám. Ježiš, ty držku. No, ale má voko. Hej, červenka, vidíš? Jakže Wild Space Scranton, když hraje za Slávy? Cože? A, ale to neplatí. To byl pokrty. To neplatí tohle jistě. Já jsem si nějak změnil pohled, já to mám nějaký moc nedobrý už. Já tě pak nechám dorovnat. Je ti jasný, že zase prohraješ. Ty na mě se to hrozně seká, Krenderu. Bastardo. O, dostal. Sloboda. Pojm. To je kripl, ty vole! Vůbec neumí střílet. Víš tam hňa. Myslím, že ty hráči jsou nějaký strašně naspeedovaný, ty no, je to v prdeli. A mám úplně nejvíc na hovno branka. Jo, no, Slavia byla vždycky hodně Sparta, ale víc lidí fondí Slavia, to nechápu proč. Protože Spartany nikdo nemá rád, tak jsou to namyšlení hovady. Ale proč jsou lepší? Protože jsou to namyšlení hovady. Ale jsou lepší. Nic ve zlým, Spartani, ale jste kreténi. A ty opravdu tam chceš dát? Já nechci umřít. Já to nikdo chci dát. Taky nemáš rád Spartu. Mě česká liga je trochu prdě. Tak Vary jsou dobrý. To je pro Hačka. Ne, to je pro Hačka.
Ty vole. No hele, červenka ti to tam naše. Ježiš, Duba. Duba jistý. Dragon, vole, to tam bude. Jo, ale teď vás je tam sedm. Debile. Ale vyraž se mnou. Táček, vole. Má se tam vlastně. Jels. Jdeš si tam brankáře, Debile. Dobře. Ratáž. Rampáž. Ale to... Jere, střílí je tam do pravé šibeníčky. Oh yeah, to je. Vypadlo ti to, že se nef... Jdem, bednář. Narvi ho tam. Neger. To tě vlastně minule se Spartou rozsekal, co? Co to dělá? Tak může ty zvuky nemám moc na hlas. Ne, ten brankář je fakt nějaký retardovaný. Ale jakože hodně. Vykoupal, skurven. Na jak dlouho jsi to dal? Na 5 minut? Ne. Nějaký dlouho. Tak ale... Není nahoru Nedved, je, že jsi v repre? Je v repre. Teď jsem to říkal. Pojď! Super. Nádherné, nádherné, no, skvělý výkon. Hej, kde ten mu mlátí ty vole s hokejkou a kdo si myslí, že mu to má se platit? Still holding on to a one goal lead, but they can't like what they saw in the last play. This game still has a long way to go. Oh, Slavia. Cože? Co prosím? Jo, chceš do držky zmrde Spartianskej? Do držky zmrde Spartianskej, vole? Představím si, že jsi, vole, řepka, dostaneš do držky, hajzle, vole. Ale, jsi v píči úplně, vole. Co, netušíš úplně. No, kriple, vole. Idiota. No, a je po tobě. No, tak až teď. Ej, ty krát, to bylo kombo. Nějaký ruky za sebe, ne? No, tak čus. No, si sedni a vychladni, blbečku. No. Naschledanou. Jak se směj, jo. Nejmo vtipný. Až, nejmo zabil jsem tě. Sap. Jaký Wild Space Scranton? Teď hraje za Spartu. Když nějaký Wild Space Scranton. Borovanský. Já si to fakt jsem hraje 16. Už tam nikoho nemáš. No nemám. Že? Vypadá kapitán. Hele, mrtka. Ole. Všechno, že by to natáčení stopnu. Proč? Ne, ještě uvidíme. Jo, ty bastard, bo. Čo ma chtěli zabít? Tak na. Ježiš, co to je? To se jde. Cože? Ježiš, debil. Štěstí, mrtko. No pojď! Duba, vole. Krypl největší. Při tu nechráničů na sobě, ale brankář největší. Ty krávo, to je svině. Krásná výměna, krásná. Tabáč, nějaká pěkná zkuška. Tak ten byl nádherný, ano, Roman Červenka. Zaviše, nádherný gol. Ty krávo. Jak jen zved tu ruku, zjistil, že to tam má. Ty zase dal pryč. Jak jsem tam věl, tak se střel a neviděl před ním. To víš, Romy. Ano, a další. A pojď! Ty vole, Micka. Jsem s ním měl ještě vystřelit.
Ježišmarja, ježiš moc Spartan. Ty vole, o pojď si. Zmrdele, aspoň si přišel o koul. Cože? Bum. Tompo. A, díky. Děkuji. Bum. Já hraju přesil. A já mám přesil. Jož, jsi spadl. Jako hlídej si to. No, nauč se bruslí. Pojď si. A jdeme, svoboda jde do útoku. Ježiš. On tam stojí jak největší boss. Nemůžeš mu udělat nic. Ale červenka. Ježiš. Kdy jsem ti to vzal? Pojď červy! Ty krávo! Skurvenej negr. Ti dám negr. Negroše. Ježišmarja, vem si to, červy. Ano, červenka, to je jistotka! Pokud ho ne. Ty ale hezky jsem tě dorovnal. I hovno. Zapiju ti neďka! Ježíš, kam pak se ti to podělo? Ježíš. Upad si, spadla ti to má, ale. Ale klepíš. Počkej, klepíš je taky v repre, no. Já si myslím, že... Ale jak je štěstí. Cože? Taková vražda další. Ty mě nevraždíš li... Ne, ale nechce... Ale doložil. Tak jsem nevím, můj trenér. A šaká. Doležel. A je to takový... Je to takový starý dědula. A hraje metina. Starý dědula hraje metina. Jo. A má tam nějaký hrozně největší level. Takže je starý a ten 600. Myslím, že by to sedí celý den. Jovna, jsem ti to vzal? Hele, hele, jak se tam hádali? Jsi bílej. Já jsem rudá síla. Jak se zabil. O, mrtka. Říká, že tam nemůžeš udělat takový to kombo, jak je v tom intro, jak tam do něj najedeš a zabiješ. Ježiš. Co? Ty krávo! Pojď si svobodu. Svoboda jistí. Jsi už to posral dvakrát, ale... Ježiš. Je to jistotka. Pojď drtina. Ježiš. Tak takhle nedáš gola, že? Díky. Na to
budeš mi strkat. A červenka. Ježiš. Jdeme. Nehláš. Nech mě vejt. Vůbec na mě nešle. Červenka. Teď je v pohodě. Červě je bore. Ale Micka. Jo, vole, chceš dragou, ne? Jo. Vole, Micka ti dá do držky, vole. Celé číča. Co, vole, chceš od Mici, ne? Dáš si mlíčko, co a jsme tanku. Cože? Co ty Číňané, co? Jsi žlutej, ne? Jaký žlutej? Ty vole, ne! Ne! Ne, to je Micka. Micka nemůže zahynout. Tam má 9 život, teď bych se měl zvednout a zabít tě. Jistě rozku. No ale vhazuje se u tebe, červenka, jako není to dobré, no. Cože? Dělej, Němečku. Co to bylo? A se mi to spolu. Já myslím, že jsi mi někoho zabil. Pojď červy! Jaký se zabil? Teď se má jeba. Jdu se mnou pytel bramborky. Jsi mi zabil člověka. Bože. Ale no. Tam k němu přijede, ale dá mu pěst. Ale doležel na buli a šachista metinář. Vrtina, ale mohu by. O, máš ho tam. Co vol? Chceš jí? Jak do mě boucháš? Jed a držet F-ko. Takže vlastně když chceš někoho sundat, tak proti němu jede, zmášneš F-ko a tím dojí vlastně někdo zároveň. Tak to byla taky rána. Jo, teď to tam bylo. Tak to děkuju, Ardi, na to. To se mi bude hodit. První mějí, když to stále. Co? Kurva. Vykoupal. Jej, to je špatné. To je špatné. Dvě a půl, no. Doležal! To je metin toto! Ty krása, ten byl. Tak to radši vypnu a trapa. A je to moje. Ale prostě, já. Nechte mě, be! Cože? Taková přestřelka teď. Já červenka. Červy! Ty král! To je sivý! Sivek takes over. You'll go at him one on one. He's away! Shoots the puck! Ružička, ano. A doležal! Autor druhého gólu. Ne, třetího. Ale já ti dám takový offset. Co? Co tam zabíjí? Hele. 5 minut. Nindej si branka. Tak jako určitě.
Ty vole, ale no tak. No a pojď, Barry. Vražda další, zase zabili člověka. A Hruška jede. Ty kréten. Down to the final 2 minutes of this third period. He gave it away. Nebo čem musí to dělat? Byl tam, dělej. A Růžička jede na prázdnou prázdnou. Na minutu. Under a minute to go in the third. Nejdi to vidět. Tak. No, tak se mi to líbí. Pane bo. Taky len to lebo. No, myslím, že to líbí. Jo. Růžička jede na prázdnou bránu. Kdo nám vypíchne, debil? Sakra. Já jsem si taky myslel, že tam... A jedem. Hej, cože, kdy se tam vrátil? Cože? Getting ready for the face-off. Hey, Tom. Hey, he's heading to the bench. Okay, I'm stumped. I'm calling the time I'm going to. Já bych ti gol nedal, nejsem svým. Ježíš Maria, super. Co? Nabrat, jak jde byl. Super umřel. No, já si vek smrdí. Ale jde, ležel na buli. No, to je nebezpečné tady. Asi si vyndám brnka, že? Teď to střihnu. A pojď, Růži! A hned trefil do bola. Less than 10 seconds to go in the third. Kdybys ho dostal? Takový nervíčka. Tak a je tu. Je tu prodloužení. Ano a Drtina jede. Cože? A Drtina dostal. Od černou. Co? Hrska. Ale já ti dám icing. Takový prd. Ano, a jedeme, Drtina. Ano, Hruška. Ano, Hruška si to speedy střílí. A skoro. Ty ano, a Hruška. A Hruška! Ano, a Beránek. A Beránek. Beránek narval puk. Brankářovi do kůň. Cože? Vy tam narve hokejku do hlavy. Ano, tak, červenka. Ne! A jedem. Ale dělej, vem to! A do prdele. Bože. Taký hodlení vždycky, když samozřejmě nájem. Pojď ho, zab ho! Ha! Klepiš. Kam toho? No si myslím. Ty... Hovno. Ale ne! To nemohu být icing. Kde doleželi na buli, no tak těm to vybojuje. Síla metinu, pojď! Ne! Ty kříž!
To už nedáš. Ježiš, jedna vteřina. Poslední rána právě. Ty vole, ty, jestli to dáš, tak se posed. Ale absolutně. Jo! Tak. A jsou tu nájezdy? A to? O, jako. Ano, výborně, výborně. No, tak se... Přesně vedle, Ardu. Tak, kdo jede teď? A, Beránek. Ježiš, to je Dornon. Mně se to seká, pač renderu, takže teď možná vyhraješ na ty nájezdy, ale jen možná. Tvoje reprezentant. To bude špatné. Ty, ano. Jak mu to ještě kde jdete? Hruška. A jak hruška, jistotka! A tak on je vyčerpaný. Ale mrtvý. Já jsem na brankách. Ne, ne, já jsem prohrál nájezd. Kreténi, který fandí Spartě, vyhrál jsem. Ty vole, jak jsem mohl prohrát se skurvenou Sparto? Neberte si to ve zlým, Rudý, ale jako, ne, já jsem vyhrál. Podívej se na, no vidíš. Tři hvězdy? No, růžička je nejlepší, takže ču. No tak, papa, užili jsme si pražské derby. Tak, čau.